rozhodčí. A dnes tady máme rozhodčího Adama Ševčíka. Hadíme! Ano, a Rey Mysterio se drtí našeho Johna Cenu. Rey Mysterio pokládá. Raz, dva, a John Cena si ho zvedl. Ano, tak to byl silný závěr. Ano, Rey Mysterio nemůže. John Cena si ho trochu podává. Tak tohle byl tvrdý zákrok. Nevím, jestli to Rey Mysterio junior přežije. Rey Mysterio se nedostavil. Tohle je junior. Tak jo. A je tu jeho super kombo. A tak tohle bude hnusný. A jo! Tak tohle bylo hodně hnusný. Tak jo. Začíná s našimi oblíbenými nohama. Ještě ho přetočit, že? Jo, to je monstro. To je monstro. Teď ho. A tímto získává John Cena velký titul. Jestli vyhraje, bude mít už jeho 5. titul. Ale Rey Mysterio se určitě nedá. Rey Mysterio, zvedej se. Ano, John Cena si ho znovu podává. A my také. Ano, to jsou hnusné záběry. Myslím, že tenhle sport už asi nebudu chtít dělat. Ano. Tohle je vážně nechutný. Do hlavy. Ježišmarja, co mu to dělá? Jde vidět, že John Cena asi dnes vyhraje. To ne. Zlomená noha. S tím budou muset na ambulanci. Ale John Cena se nezdává. Ale Rey Mysterio už se zvedá. Ano, a dělá jeho boxik. Rey Mysterio znovu padá. Nezdává se. A bude se pokoušet skákat. Skáče. Ale netrefil se. John Cena toho využívá. Ne, nevyužívá. Rey Mysterio skáče a znovu do hlavy. John Cena je v potupě. Co se ví? Ano, John Cena ho stáhl. Už ho drtí. Ano, jde na něho. Ne, drtí mu ruce. To je krásný záběr. Velice napjaté, jak se asi cítí Mysterio. Ano, jde mu hlava v ruku. Ano, ještě se asi nevzdal. Tak jo, John Cena si myslí, co mu udělá dál. To ne. On na něj chce tak skočit. Ano, dělá jeho boxík. A netrefil se. Rey Mysterio ho kope. Ano, a znovu. John Cena asi nezvládá. Rey Mysterio ho za chvilku asi položí. Tak tohle bylo tvrdý. Polož ho, Rey. Tak tohle bylo hodně tvrdý. Ale John Cena se nezdává. Jde na něho. Ano. A zde vidíme krásnou zrážku. Ano, to je pěkně nechutné. Ne. Nepovedený zásah. Ano, drtí po kosti. Ano. Rey Mysterio se velice naštval. Je tu Rampage. Ano, John Cena se nedává. A jde do něho. Tak ten mu dal. Už nemůže. Ano, už ho kope. Myslím, že tohle je konec. Raz, 2, 3, konec. Ano, a John Cena je jako jediný vítěz obhájce 5. titulu. Ano, je to šunt. Ano, John Cena. Počkej, ještě chvíli točej. Ano, a John Cena si chce zaspívat s námi tu jeho oblíbenou songovku. Na to, že Rey Mysterio je potupník. Ano, a je tu. Ano. Ano, a to je dnešní konec natáčení. Jestli jste byl další díly, hlasujte pro nás na Facebooku.